2.12., čili 2. prosince, se uskuteční moje první živá talk show s diváky na Slovíčko s Tomášem. Já jsem moc rád, úplně se na tom mega těším a kde jinde to uskutečnit, než mém v rodném městě Brně. A to na Biskupském gymnáziu Brně. Je to tam volně přístupné, dá se tam zaparkovat, je to super. Já se na to moc těším, své hosty vám za chviličku prozradím. A mými hosty budou pan Jan Přeučil a Karel Voříšek. Dva fakt mistři rétoři. Filmový a divadelní herec, dabér, kantor, rétor pan Jan Přeučil i televizní moderátor a rétor Karel Voříšek zavítají do mého pořadu na Slovíčko s Tomášem. A program bude jak zábavný, tak poučný. Proč říkám poučný? Budeme vás společně, teda tihle dva úžasní rétoři vás budou učit, jak správně mluvit, jak se nebát mluvit, protože jim nedávno vyšla knížka Nebát se a mluvit, o té si taky popovídáme. A celkově se určitě i zasmějete, takže já se na to moc těším. Během tohoto hlavního zajímavého programu se ještě obohatíme umělecky, a to skrze uměleckou část přehlídky modní návrhářky a umělecké Marie Zelené a její přehlídky Oslava krás světa. A to se podíváme na místa, na jakákoliv, klidně do vesmíru, kam budou hosté chtít. Ale to se nechte překvapit. To bude bomba. A můžete se těšit i na další překvapení. Takže ještě jednou si to celé zrekapitulujeme. Těším se na vás všechny, i vás, kteří se právě díváte. Ano, mluvím o vás. 2.12. v Brně na Biskupském gymnáziu v 18 hodin. A kde si zakoupit vstupenky? Dobrá otázka. Vstupenky teda budou stát 290 korun a zakoupením podpoříte celý tento večer, nejen mě. A kde si je teda zakoupit? Buď v obchůdku Donum vedle katedrály svatého Petra a Pavla v Brně, a nebo mi napište sem na Facebook, budu si to číst. A jelikož bohužel ještě nemáme žádného sponzora, to se dá určitě napravit. Věřím, že mezi vámi může být někdo, kdo by měl zájem, za prvé, aby když tam přijdete, jsem vás hned zmínil na začátku, a za druhé, byste byli na výstupu z této akce, udělal bych vám moc pěknou reklamu i zde na Facebooku. A celkově, pište sem na Facebook, kdo by měl zájem, budu moc rád. A tuhle úžasnou knížku Nebát se a mluvit od pana Karla Voříška a pana Jana Přeučila si tam budete moct zakoupit a věřím, že jak pan Voříšek, tak i pan Přeučil vám ji na památku podepíšou. Těším se na vás všechny a loučím se s vámi. Přeji hezký den, Tomáš Hrnčíř.